Hlídka dopravní policie zadržela tady ve Volevčicích silně podnapilého a zdrogovaného muže. Ten navíc na zadním sedadle vezl malé dítě, které naštěstí sedělo upoutané v autosedačce. Následnou kontrolou policisté zjistili, že 36-letý muž z Lounska je pod vlivem alkoholu. Nadýchal necelých 2,5 promile alkoholu. Testy navíc prokázaly i užití drog, a to pervitinu. Potvrdila to krajská policejní mluvčí Alena Bartošová. Opilec skončil nakonec v policejní celé. Honza Vraný, e-mostecko.cz.